Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu naší hardcore série Crash Landing. A jak jste si všimli, dnes mám výjimečně zase skin, dnes mi servery Mojangu, nebo nevím, na kom to přesně závisí, dovolili mít svůj skin, tak je to fajn. A neboj si kamaráde, dneska ti pořídíme kamaráda, protože dneska se budeme zabývat questy. A v jednom z questíků bude další takováhle komora a budeme mít další život navíc. Takže se budeme moct vydávat do města na loot. Ale to není to, co budeme dělat hned. Hned se půjdeme vyspat. Protože to má tak kterou? Pravá nebo levá? Já radši spím na levé straně. Tak. Dneska úplně prvně se půjdeme podívat tady kousek dál. Já teda doufám, že nás tady nikdo... Jo, já mám prázdný camel packy, tak si rovnou naplníme. Jeden, druhý a třetí. Jinak upozorňuji, neskoušejte sem dávat poloprázdné camel packy, protože vám je to zežere a už vám je to nevrátí. Nevím, jestli je to chyba nebo kvůli tomu automatickému receptu, ale v každopádně o jeden jsem přišel. Wow. Enderman. Já ho slyším. Někde je. Kde je ta potvora? Kde seš? Wow, ještě že mám ten život tam. On je někde za zdí. Červený, to je... To není Creeper, doufám, Enderman. Ne, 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 ale to bude jiná potvora. Fuuuuj, Endermane. Táhni odsud, už zmizel. Fuuu. Dobrý, jdem pokračovat. Ty Endermani tady jsou fakt strašní. Nejhorší jsou ty Creeper Endermani. Tak, kde jsem to skončil? Jo, chtěl jsem si tady doplnit ty lahvičky zpátky. Tak. Jo, OK, tak, zase budeme mít zásobu na chvilku. A ty camel packy si vezmeme, tak. Jo, tohle mám skoro naplněn, tak si to můžeme uklidit. A jo, říkal jsem, že se půjdeme podívat kousek tady dál. Zaletíme si. Protože bych chtěl poděkovat uživateli, který se jmenuje. Moment, já to mám tady napsaný, já se podívám. Je to Tomáš Dulovec. Tomáš Dulovec, to předpokládám, že Tomáš Dulovec. A... Ten mi radil už před videem, před dřív, nebo už u dřívějšího videa, už dřív, nevím jak je to dlouho, no, takhle, tady, ten mi radil, kde je tady spawner na prasátka, tak jsem si ho našel, aby jsme měli masíčko a udělal jsem si tam takový, jak se to jmenuje, vepřín, takže si tam půjdeme nafarmit pár prasátek, já už teda jich mám pár nafarmených, hele. Tady byl skovaný pod kopcem a já jsem si tu udělal takovou malou bejsku, takovou malou základničku. Šup. Tak. Takovou malou základničku, hodil jsem sem trávu, protože samozřejmě prasátka se spawnují pouze na trávě. Pojď. A ono teda to není doví jak výkonné, doví jak rychlé, já teda doufám, že se teď budou nějak spawnovat. Jo, už je tady první. Ahoj. Takže já si jich tady pár, počkej, já tady mám nějak, co tady mám? Knockback Fury. A já jsem si měl vzít ten nožík, tam je, jak se to jmenuje, když máte větší šanci na drop. No, teď se nespomenu. Další. Ano, předpokládám, že kdybych tu plošinu udělal trošku, já už tady mám nějaké nafarmené, takže tady bude jenom chviličku. Kdybych tu plošinu udělal asi trošku větší, já teď nevím, jak daleko ty spawnery zasahují, ale určitě víc než 3 bloky do stran. Já si myslím, že minimálně 5. A možná by pomohlo jí mít hlouběji, aby se spawnilo i pod tím. Já jsem to v každém případě chtěl jenom teď ukázat, abyste viděli, kde ten spawner je. Tak je tady kousíček na těch souřadnicích, které vidíte 195, 193, 115. A takže to je tady super věc. Sice ho nemůžeme přenést, protože přenášet se dají vozíčky, kterými se přenášejí i bedny. Já koukám, že mám zase hlad. Kterýma se přenáší i bedny dvakrát, tohle jsem jedl jednou, tak to si můžeme dát ještě kuřecí sendvič. Jenomže na přenášení spawneru potřebujete diamantový vozíček a ten se tu nedá vycraftit, pokud se nepletu, takže spawner si nepřenesem, ono teda je ještě jedna možnost to přenést pomocí, jak pak se to jmenuje, porta spawner. Ale na to potřebujeme Nether Star a tu teď momentálně nemáme. No nic, já se tady nebudu dál zdržovat, půjdeme zpět. Hele, dvě prasátka, pojďte. Masa mám teď u sebe stejně dost, takže si zaletíme domů. Musíme si udělat něco k jídlu v první řadě.
Ale tím správně doufám, jo. Musíme si udělat první řadě něco k jídlu, protože už mi skoro všechno došlo. A mrkneme se, já jsem si splnil pár questů, tak si vybereme odměny a vyrobíme si tu komoru, aby jsme měli další klon. Aby jsme měli další klon do zásoby. Ono ne, že by to bylo jako nějak nezbytně nutné mít. Nějak se nám to trošku seká. Nějak nezbytně nutné mít další klon, ale ono to, má to výhodu v tom, že máte jakoby klony vyrobené dva. To znamená, že když mě v tom městě zabijí, tak nemusím čekat, než se mi vyrobí další a můžu se tam hned vrhnout. A bude to nebo je to mnohem praktičtější. A jinak, nevím, jestli jste si toho všimli, já jsem si snížil vzdálenost, na kterou vidím, protože když jsem měl jakoby tu nejvyšší, tak mi to se nechtěli načítat tady čanky a zůstávaly prázdné. Teď to funguje líp, takže pokud se někomu nenačítají čanky, zůstávají tam vždycky prázdná místa, tak je lepší snížit si vzdálenost a pak to ta hra stíhá. Nevím, jestli to mým počítačem nebo vyloženě chybou ve hře, ale nebo chybou v těch modech, ale v každém případě tohle pomohlo. Tak, já jsem říkal, že si musíme udělat něco k jídlu. Já bych tady měl mít od přesívání písku nějaké, nebo dastu nějaké ryby. Mám tady 18 ryb, tak si uděláme fish. Nether quartz, jo, dobrý, nic. To až to spoileruju, to budeme dělat dál později, za chviličku. Co jsem to chtěl, jo, že si uděláme rybičky nějaké a uděláme si něco z toho vepřového masa. Kolik já teď mám mít v sebe jídel, jo. Tady mám nějaké tři, abych si chtěl ještě nějaké tři udělat, aby jsme měli trošku více druhů. Tak, já bych tady měl mít nějaké připravené recepty. Jo, majo, OK. Tady máme bramborovou polévku, to je fajn. To si můžeme udělat, akorát tady musím přidat nějaké brambory. Pojďte, bramburky, pojďte. Uděláme si, jasně, uděláme si takhle, ale nevím, 15 polívek stačí. 13, 14, 15, 16, OK. Ono není potřeba to vyrábět v nějakém obrovském množství. Tak, tady máme, jo, tady máme garden soup. Tak to si můžeme udělat taky. To si můžeme udělat taky. Tak, pojďte bramburky. Ta garden soup se dá vyrábět z více druhů. Nemusí to být brambory, může to být mrkve a takové věci. Já teda brambor mám asi tak nějak nejvíc, takže to dělám z nich. Třeba 14, 15, dejme tomu. Tak, tu už máme dvě jídla. Hranolky budeme potřebovat taky pro výrobu fish and chips, i když teda fish and chips ještě mám jich 6, tak ty si vyrábět nebudem, to ne, ale uděláme si pár hranolek, protože ty se dají jíst samozřejmě samotné. 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, tak to máme třetí jídlo a ještě bych chtěl něco z těch prasátek. Tady jsou rybí prsty. Na to potřebujeme tofu, hele, to bych si taky ještě mohl udělat. To bych si taky mohl ještě udělat. Počkej, počkej, kamaráde. Takhle a uděláme si pár rybích prstíčků. Oh, no a teď jsem si zrušil recept a nevím, co tam bylo. Já se pak podívám na video, nebo já se to pak najdu samozřejmě v receptech. To, na tom nic není. Já jsem to nechtěl takhle dělat, abych si ty recepty mohl nechávat. A nemusel to furt hledat v tom nej. Tak, mouku dělat snad ani nebudem. Těsto taky ne. Tady je chicken sandwich. Chicken sandwich, jo. A na to mi potřebujeme to mayo. Na to mi potřebujeme to mayo. A to je tady a to je taky z tofu. OK, tak si uděláme pár chicken sandwichů. Tak, máme tady 23 majo a chicken sandwich mám tady, jo. Tak to je potřeba totiž chleba. Hele, já jsem tady chleba tady včera, nebo včera, no, ne, minul, no, včera ne, to jsem to točil dřív. Nějaký vyhodil z pece, ale říkal jsem, že je starý a tvrdý. Tak na topinky by byl dobrý, ale já si myslím, že ono to tady až tak moc nevadí. Je, jo, to majo. Já jsem mu to nepřidal. Jsem selek, že jsem si zase zrušil recept. 5, 6, 7, 8, 9, 10 si uděláme takhle. Jo, tak máme chicken sandwiche. Počkej, tohle to nepotřebuju. Tomato soup, fish and chips, rybí prsty, zahradní garden polívka, zahradní polívka, nebo jak se to nazývá, hranolky, tak, teď to, tak, a tak já ty ryby momentálně nějak zvlášť si můžu tady uklidit, že jo. Ty si pošetříme, protože zatím nemám Fisher, i když ten bych si taky chtěl udělat, nevím, jestli ho dneska stihnem. Aby jsme měli nekonečnou zásobu ryb, protože teď už tu energii celkem jakoby mám. A už to s tou energií bude jenom lepší a lepší. Tak počkej, co já jsem to chtěl? Jo, a ještě jsem si chtěl teda vyrobit něco z těch prasátek, když už jsem si je tady nafarmil. Hele, já si tady někam hodím.
Někam hodím prasátka a vezmu si ten stek jeden a něco z toho vyrobíme. Tak, co se z toho dá vyrobit, pánové? Šup. Tak z toho se nedá nic vyrobit? Nebo to musím dát sem? Proč mi nefunguje recept? To je divný. No, tak to najdeme jinak. Pork chop. A takhle to funguje? Taky ne. Mačka Merko, jo, jinak kdybyste se. Zkusíme tady pečené, jo. Tak pečené, aha, tak jenom z pečeného se dá něco vyrábět. Nic? Z pork chopu se nedá. Aha, to je divný. Jo, jasně, ono se to dá použít do receptu místo tofu. A jinak nic, jo. Sušené nějaké, no tak to není úplně ideální. Tak aspoň ušetřím tofu, no. I když teda tofu pěstuju, to jsem si myslel, že si z toho udělám víc. Tak, a tady z toho pečeného teda nic jiného dělat asi nemůžu, co? Takhle, Josič. Ne, já jsem mačkal špatný tlačítko, já se omlouvám, já jsem mačkal Erko místo Účka, já jsem hlupák. Tak nic, no. Stává se. OK, tak, my se můžeme vyrobit, jo, ještě teda něco z toho syrového můžu udělat. Oh. Dobře, donation, jo, prasátko, to je dobrý, to je dobrý, to je fajn, hele, hot dog, ale na to je potřeba chleba, tady na to je potřeba mouka, jdeme, ne, počkej, pusť mě tam, jo, hele, slanina, nebo jak to, no, asi, ale to není úplně to, co bych, to jabka, dobře, fajn, ale tak to těch za stolik nemám, pizza, pizza je fajn. Ale udělám něco jednoduššího, ať se s tím moc nezdržujem. Ovšem, asi z toho pečeného teda, když už teda tady těch pečených věcí. Cheeseburger a bacon cheeseburger. Ten by asi byl dobrý. Tady něco se salátem. Se salátem, ale tam je potřeba to. Když na to je všechno potřeba chleba a mouka, to já moc vyrobenou nemám. No, to já si budu muset asi vyrobit trošku víc. Víc chlebů a tak dále. Jo, já nemám líklek, nebo co to je, to nějaká, co to je? Dejme tomu, nebudu to řešit. Ale ty brambory bych si udělat mohl tady. Pork chop, sýr, to není problém. A brambory s máslem. Dobře, takže pečené brambory. V první řadě potřebujeme pečené brambory. Pečené bramburky tady nějaké máme, to by šlo. Tak, teď potřebujeme. Počkej, ono se to jmenovalo, ještě jednou se to najdeme takhle teda. Ne, nemysl mi, tak, takhle se to najdeme. Jmenovalo se to Loaded Bucket Potato, bucket, napíšeme bucket, teď to nemusím hledat, pak složitě. Tak. Tohle to je ono. Jo. Teda on tam taky nepoužije to tofu, no, dejme tomu. Potřebujeme máslo. A na máslo je potřeba akorát heavy cream a sůl, dobře. Mléko. A na to já můžu použít ale ty, ne? Že jo, jasně, jasně. Takže já si udělám mléko. Ten krém. Mám tady tu misku někde, že bych si ji půjčil. Jo, tady já si s dovolením tu misku půjčím. Musím si pamatovat, že jsem si ji tady nechal. Tak uděláme si krém. Tak, misku si tady zase vrátím. Tak, máme krém. Dobře. Ne, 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 máslo, tak. Krém, sůl a pánev. Pánev, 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 pánev. Dej mi pánev. Já tady nemám pánev, jo. OK. Taky mám doufám. Ježdaman, já nemám ani pánev. Tak si vyrobíme pánev, no. Snad to nebude nějak složité na výrobu. Tak a tak. Jenom, jo, jenom stick a iron. To by šlo. Tak, iron a jeden stick tady máme. Fajn. Štik a želízko. Já jsem chtěl jeden, jak to, že mi to dali jich tolik, no dejme tomu. Jo, to zase musím dát sem, že jo. Valíme zpátky. Tak, mám tady volný crafting, mám. Ještě potřebuju sůl určitě, že jo. Tak si vezmeme sůl. A jdeme na to tak, že pánev, sůl a krém. A máme máslo,
Fajn, pane, si tady asi nechám. Ghast? S creeperem. Ty. Zůstaň si tam, kde seš. Jo. Chtěl jsem máslo. A teď teda, ne, to není ono, tohle to je ono, tohle to je ono. To jo, takže potřebujeme jenom pečené brambory a máslo. Pečené bramburky s másličkem. Já si to udělám jich jenom pár, já si jich udělám jenom takhle. 23. Zbytek nebudu přehánět to. Tak. Zbytek já si můžu tady takhle uklidit. Tak. A, to máme jednu část. Jo, brambory s máslem. A teď potřebujeme ještě cheese, sýr. Zase mléko, jo, akorát, že se tam používá ten pot. Používá se pot, tak si půjčíme tady pot s dovolením, ano. Pot, potřebujeme sůl zase. Takže sůl, pot a mléko. Jinak tohle mléko se získává, když mačkáte tady v tom presru, když se mačkají, jak se to jmenuje, sojové fazule, nebo sojové bobule, nebo jak se to jmenuje, tak když se mačkají, tak z toho padá firm tofu a nebo tofu a sojové mléko, takže nemusíte mít krávu a bez problému získáte mléko. Tak, máme hromadu síru, to je taky fajn, tak já bych tady měl vrátit někde tu, tady ten pot, fajn. Takže máme sýr, máme tyhle ty potato a teď už by tam mělo jenom fungovat, jo? Teď už jenom, já jsem si nedal pécty, jo? Pécto vepřové, tak já si dám pécto vepřové tady sem, no asi jo, no, ono to bude asi nejrychlejší. Vepřové. No, tady to rychlovka. Já si jich zatím vezmu jenom ale, já nevím, 10-15. Zbytek nechám dopéct a zbytek si uklidím, zase jak říkám, není potřeba vyrábět, jo, až tady má 23, tak bych si mohl vyrobit, i když tohle se dá jíst taky samotný. Ne, udělám si jich 23. A zbytek si nechám zase ve skladě, protože není potřeba jich mít miliardu toho jídla, 23, tak. Můžeme si to spojit dohromady a budeme mít zase nějaké to papů, tak, mám tady volný, takže. Bramburky, sýr a... Tok. Jo, to jsem chtěl jsem to vyrobit, že jo? Jo, určitě. Super, a to dává docela dost. Tak, sýr si zase můžeme taky uklidit. Fajn, takže to by bylo jídlo. Jídla máme teď víc než dost. Můžeme se najíst, můžeme. Dáme si rovnou. O, ty dávají dost, tak. Super, ježiš, já tady mám teď jídla. Sedm jenom tomatou zupno, to nevadí. Tak, to je jedna věc. Já teda nevím, jak moc jsem se s tím jídlem zdržel, ale tak snad to, on je to taky potřeba občas udělat, že jo? A teď bych si chtěl mrknout na ty questíky. Mohl bych se vyspat, co, než tady na mě přijde nějaká potvora. Mrknem se na ty questíky, já jich tam mám pár splněných. A vyberem si odměny. Tak, Basic Survival. Vyrobil jsem si... Ender generátor, zatím ho teda nepoužívám, protože Ender Pearl nemám zatím ještě nějak extra moc, ale předpokládám, že určitě ho časem používat budu, protože je docela účinný. Tak, dostaneme no nic moc, ale dejme tomu. A vyrobil jsem si Reactant Dynamo a Grinder, to znamená, že v příštím díle nás bude čekat určitě, nebo uvidíme, jestli to nestihneme dneska, ale myslím si, že až příště nás bude čekat určitě úprava mob trapky a budeme konečně likvidovat moby Grindrem, což je super. A Reactant Dynamo to je zase motor, který generuje energii, jestli se nepletu, z Gunpowderu a z Mop Essence. Mám takový pocit, že těchto těch dvou věcí a generuje docela dost energie. A my dostaneme Mop Essence, no tak to je super. Gunpowder a pásy, no tak fajn. Dobré, tak to máme Basic Survival. Co mi tady vůbec ještě zbývá? Jo. Glacio, Precipitator, výroba sněhu a ledu. No tak to si můžu vyrobit za kamerou, že jo, tam na tom nic není. No a ty moby, no, Endermany. A za Endermany potom dostaneme, raketomet. To bude super. Ježíš, já se nějak potím zase. Já tady kecám a zas mi došla. Počkej, ne, já to udělám jinak. Ne. Já to udělám tak, že ten Camel Pack si tady nechám a tenhle si rovnou naplním, když je to tak rychlý, že jo, není důvod to dělat jinak, než takhle. Tak.
čtyři lahvičky si vezmem. Dáme si je plnit a Camelpack si můžeme tak uklidit. Výborně, tak já si tady uklidím ty enderperly zase, pojďte holky. Dostali jsme tvrzené konduity, což je fajn, ale já už nějaké mám. Dáme si je ke kamarádkám zpátky. Pak jsou, tady jsou určitě. Jo, tak. Ty pásy si taky můžeme uklidit, já taky teď nějak zvlášť nepotřebuju. Železo. Gunpowder. Co ještě tady mám u sebe? Jo, tu mob esenci. A na ní přijde ještě čas. Na ní přijde ještě čas. Tak. A. Jo. Říkal jsem ty questíky. Tak. Takže tady teď momentálně nic. Under pressure tam to momentálně ještě nechávám uzrát. Nevím, proč mi to nechtělo vzít ten kinetic kompresor, i když jsem ho měl u sebe. Já si myslím, že ho musím asi vyrobit sám. Že ho nemůžu mít získaný ze města. No nic, nebudeme se tím zabývat. Tady taky, tady jsou akorát stroje, tam to ještě počká, ale já chci tady splnit tenhle quest. Použil jsem Shell Constructor, ten už máme. Jsme získali v začátku, že jo, tam mám klona. Tak to jsem si splnil a potřebujeme Shell Storage, aby jsme ten quest splnili. A Shell Storage je právě ta věcička, která nám zajistí, že budeme mít k dispozici okamžitě druhý život. Což je super. Tak. Já si to tady najdu. Ono to je docela složitý recept. Shell Storage. Tak. My na to potřebujeme Sync Core. A tohle to není tak nějak jako zvlášť problém. To si dokážeme vyrobit. Ale na Sync Core jsou potřeba určité věci a to hlavně Nether Quartz. A my si musíme ten Nether Quartz naučit získávat, protože Nether tady nejsem si jistý, jestli tu je. Bylo mi teda řečeno, že tu je pravděpodobně prázdný, že tam nic není, ale zkoušet to nebudu. Aspoň ne prozatím. Ale my si můžeme získat ten Nether Quartz celkem jednoduše. A to tak, že si musíme udělat v první řadě mycelium, což je hlína v těch lesích s houbami. A tady teda dva Nether Quartz mám, protože už jsem si to zkoušel. V každém případě potřebujeme Ancient Spores. A Ancient Spores se získávají přesýváním písku a možná i hlíny, nevím. Každopádně na písku to funguje. Tak, já si tady s dovolení vezmu jednu hlínu, děkuji. A kam já to dám, aby mi to nezavazelo. Hele, já bych to mohl dát sem. To bych mohl. Tak, ono tady teda bude trošku horko, ale nevadí, vody máme dost. A když si vezmeme Ancient Spores a dáme to na hlínu, tak máme mycelium. Super. Máme mycelium, ale proč my to mycelium potřebujeme? My to mycelium potřebujeme z jednoho prostého důvodu. My si musíme udělat Witch Water. Witch Water, což je něco jako... Witch Water, no. Kouzelnická voda, nebo něco takového. Je do trajdo stydovatá. A to tak, sakra ty mobové tam dělají. Rambajs. Kluci, uklidněte se. Počkej, já bych si tam musel zkontrolovat tu... Loot, jak jsme na tom. No, to je zase ten gigantický zombie, který má milion života. Hele, tady je věcí zas. Počkej, aspoň ty šipy bych si mohl vybrat, ať se tady trošku to uvolní. Tak. Jo, a to zase odbočuji. Super. Tak, a říkal jsem, že my si musíme udělat Witch Water. A to funguje tak, že si dáme mycelium vedle barelu a nalijeme tam vodu. A tady vidíte nahoře, že probíhá progres a dělá se nám tady Witch Water. A jakmile... Pardon, to byla nějaká zpráva na telefonu. A jakmile doběhne proces, tak já si tady s dovolením vezmu jeden písek. Děkuji. S dovolením vezmu jeden písek. 46 už to bude za chviličku. No a hodíme ho do toho a co z toho dostanem? Dostanem z toho Soul Sand. A ten, když potom budem přesívat tady v tom sívu, tady v té srandě, zrovna je prázdná, tak nám bude padat mimo jiné i Nether Quartz, což je přesně to, co potřebujeme na výrobu té srandy. Tak 95, 96, 97, 98, 99, 100. Ťuk. Jo, on mi ho vzal popr samozřejmě. Fajn, mám Soul Sand. Tak, já si dám rovnou předělávat ještě jednu vodu. Já to samozřejmě můžu trošku zautomatizovat, hodit tady nahoru
tuhle tu srandu, tank s vodou a nechat tam tu vodu neustále přibývat a pak tady hodit, možná hoprem by to šlo. Dávat tam ten písek jakoby automaticky, aby se mi vyrobilo víc toho soul sandu, ale já se dám teď přesít ten jeden. Čup. Jo, a nějaký nether quartz jsme dostali, další jeden. Já jich potřebuju celkem dost, já se podívám kolik. Potřebujeme jich, tady máme dva. A dva senzory, takže to je 6. Takže 2 a 6 je 8. 8 a já jich mám 3. Dobrá, já to tady teď střihnu. Udělám víc těch soul sandů a nechám je trošku přesít, aby se mi udělalo víc těch nether quartzů. A potom se... Sakra, ty creeperové tam bouchají. A potom se vrhneme na výrobu té storage. Takže za chviličku sem zpět, uděláme kouzlo, čáry máry, fuk. Zas mě tady nahání nějaký ten Enderman. A dokonce tamhle za sebou vidím Ender Creepera. Potvory, zmizte. Zmizte odsuď. Dobrý. Mám dost nether quartze. Ještě tady předělám jeden píseček a pak ještě jeden. Ten ale teď přesívat nebudu, protože mimo jiné z toho padá nejen nether quartz, ale dostali jsme ještě nether wart. Konečně mám nether wart. Super, můžeme pěstovat nether warty. Já přemýšlím, kam to dám. Zatím bych to dal někam, aby mi to moc nezavazelo, a zase abych to měl na očích, protože bych si to chtěl na začátek malinko rozpěstovat, já to dám tak tady za roh, to je v pohodě. Teď to tady ničemu vadit nebude a pak se to tady vyhážu. Hele, a vyrostla houba. Haha, máme houbičku. Počkej, ten písek ještě bych si mohl vzít, že jo? Když už tam jdu, tak počkej, píseček jeden. Ještě to předěláme, ať tady mám dva ty soul sandy. Nedrvartík rozpěstujem. Tada! Yeah! Zase jsme se posunuli o dost dál. Tak, ještě jeden teda. Ne. Tak, pojď soul sandy, tady tě dám taky. A pak to tady trošku rozpěstuju a uděláme se na to nějakou malou farmičku. No, to není potřeba nějak zvlášť přehánět s tím farmením těch nedrvartů, ale hodí se. Tak. Máme 8 nether quartz. Jdeme na to. My si v první řadě... Jo, dobrý. Já se dívám na boby, neustále sleduju právě mapu, kdyby náhodou se tady objevil nějaká ta potvora. Tak, první, co my potřebujeme, je udělat si daylight senzory. 2. Tak, sleby, nether quartz a sklo. Slebu mám dost. Tak. Sklo bych tady měl mít taky. Výborně, tak počkej, nether quartz byl tady, je to tak, nebo to mám špatně? Počkej, já si ty recepty taky hobby pamatuju. Jasně, že to mám špatně, nemůžete mě to říct, že jo, že to mám blbě. Můžete říct, blbče, dáváš to blbě. Cože tam ještě sklo nahoře, to samý, tak. Výborně, tak máme dva daylight senzory, super. A teď už se konečně můžeme vrhnout na výrobu toho core. Jak se to vůbec jmenuje? Sync core. Tak to máme blok lapis lazuli, blok redstoneu a dva emeraldy a ender perla. Tak počkej, já ty emeraldy bych tady snad měl mít někde ještě. Jo, tady jeden. Tady je blok určitě, hele, blok redstoneu a blok lapisu. Tak. Ještě potřebujeme jeden emerald. Kde mám emeraldy? Řekni mi, kde mám emeraldy. Tady mám emeraldy, hele. Super, takže jak to bylo? Dva emeraldy, ne? Blok redstoneu, blok lapisu? Co tam mám? Málo. Jo, enderpearla ještě. To je takhle a jedna enderpearla. Pojď, holka. A máme sync core. Bezva. Pardon. Omlouvám se, moc se omlouvám, jestli jsem si praštil do mikrofonu. To jsem nechtěl. No a teď už je to, jo, já jsem se nepřipravil obsidiány samozřejmě, jasně, já jsem frajer. Fakt, teda. Počkej, jde tady udělat stinu. Kde je ten, tady je ten. Jde tady udělat stinu ty srandy. Jo, nejde. To jsou ty kan. Ono to je myslím z modu forestry.
Jasně no. A ten tady, pokud vím, není. Takže to musíme s kýblíkama, s kýblíkama. Jež, dáme, to je zdržení. Kolika tady mám u sebe vůbec kýblíku? Jasně. No nic. Takže kýblík vody, kýblík lávy. Já se podívám, jestli to má přepnuto správně na obsidián, ano. Takže tak, tak. A znovu láva, voda. Jež, já se nachodím, naštěstí potřebujeme jenom čtyři. Tak, tak. A to byl druhý. Jo, ještě tu vodu jsem tam samozřejmě nedones. Tak. Tady bude třetí, mě nějaký hic, jo. Mně došel kemel, peku, vodička. Pojď holka, pojď. Tak. Co mi tam teď chybí? Jo, chybí mi tam všechno. To je třetí, takže ještě jeden. Tak, takhle. A takhle. Bezva. No. Kýblíky uklidíme, to uklidíme, to uklidíme. Obsidiánky si vezmeme s dovolením, děkuji. A jdeme na to. Jdem pokračovat. Co ty tam děláš? Skeleton. Ale kde? Ono tady je právě, už mi to říkalo víc lidí a je to pravda, je tady upravený, upravené spawnování mobů. Ta potvora je skovaná. No, dobře, moc mě nezajímáš. Je tady upravené spawnování mobů a oni se tu spawnují, i když je světlo. Nevidím ho. I když je světlo. Já to mám teda udělané tak, že mám za plotem, nebo za tou bariérou mám, ne, to nemám osvětlené z jednoho prostého důvodu, protože pokud se mají kde spawnout, to je špatně, pokud se mají kde spawnout, tak se nebudou spawnovat tam, kde je světlo, ale není to stoprocentní. Co si dáme? Dáme si, rybí prsty si dáme. Není to stoprocentní. Samozřejmě občas se spawnou i na světle, ale je to rozhodně menší šance. Určitě jste si všimli u Kýbubka, on se to tam osvětlil kolem strašně velký prostor. A pak se mu objevují potvory i doma. Více. Jo, takže je potřeba jim nechat místo na spawnování. Aspoň teda je to moje teorie, já to nemám ověřené, ale předpokládám, že to tak je. Tak, a já jsem chtěl storage. Tady to je. Shell storage. Potřebujeme ještě block of iron a pressure plate. Ten já bych tady dokonce měl mít. Ne, tak to nemám, to jsem si myslel, že ho mám. OK. Takže jeden pressure plate. Železný a jeden block of ironic. Tak. Uvidíme a tabulky bych tady měl mít, ano. Takže tabulky, skla, tuhle tu srandu, takhle to bylo, ne? A obsidiány, je to tak? Jo, máme storage. Ještě potřebujeme páčku, já u sebe samozřejmě nemám kobl žádný. Ještě potřebujeme páčku jednu, aby jsme to mohli zapnout. No, a můžeme se na to vrhnout. Tak, já přemýšlím, kam to dám. Já jsem si tady dal stojan na brnění, ale já tady stejně teda žádné brnění dané nemám, tak si ho s dovolením tady zase rozbiju. Dáme sem tu storage. Já jsem se vejde. Tak, zapne mi. Šup. No a teď stačí do toho vlézt. A co mám kliknout? Já jsem to ještě neskoušel. No tak. Overworld. Jo, takhle, jasně. Kliknout na správné místo. No a vylezeme tady z klonovacího zařízení a tady se nám udělá šup, nový klon a máme, jo, a i s brněním, jo. Já jsem tam nechal věci. To si děláš ze mě srandu. To je jako fakt, jo. No počkej, hej. To je špatně. A teď jsem o ně přišel, ne? Wow. No to si děláte ze mě srandu. No to je teda... No, nechci říct kde. Wow. Tak to mě v životě nenapadlo, že mi to zebere věci. To ne, tohle to ne. Já tam měl krompáče a všechno.
Teď přemýšlím, co s tím budu dělat. No já si budu muset vyrobit znovu. Já se zkusím teda relognout, ale... Ale to asi nebude úplně pravda. To asi nebude úplně pravda, jako. Tohle je pěkná blbost. No fakt jo, já jsem o ně přišel. Já jsem přišel o věci. No. Ty přemýšlím, co všechno jsem měl. Tak na to teda pozor, ale pánové. Na to si dávejte hodně pozor. Protože teď by to nemělo jít, jasně no. 16%. Protože, no tak to je ale blbý. No nic, no. Nedá se svítit, takže takový malý fail. Wow, já tam měl ale věcí. To se schválně musím podívat, co jsem tam všechno měl, protože jinak teda se přiznám, že si asi nahraju zálohu a už si to udělám samozřejmě za kamerou všechno tohleto znovu. Ale to už bych vás s tím netrápil, samozřejmě nebudu to vyrábět na kameru, viděli jste to, jak se to dělá. Jenom teda vás na to upozorňuji, dejte si opravdu strašně velký pozor, ať nepřijdete o věci. Ježíš, brnění všechno, ježdamane, a co já jsem měl všechno v inventáři. No nic no, takže já se pro dnešek s vámi loučím s takovým malým failem. No, řekl bych trošku větší fail, ale to mi teda nenapadlo, že o to přijdu. Neudělal starý hrobeček? Neudělal. No nic no. S takovým malým failem se s vámi teda loučím. Děkuji, že jste se dívali, snad se to aspoň trošku líbilo. A příště se na vás zase těším. Ahoj. Jak tak koukám, tak mám číst. Ono je to tady napsaný, no. Koukám, no. Potřeba, že to kopíruje všechno. A tady je napsáno, že jakmile ztratí redstoneový signál, tak přijdete o všechny věci. Takže taková malá vsuvka. Nic, no, nevadí. Musím se na to dávat velký pozor. A opatrně s tou kopírkou. Jinak teď už jsem se znovu nakopíroval. On to kopíruje i jak jsem se díval dolů. Ale to je dobrý. Teď už jsem se znovu nakopíroval a znovu si vyrábím klon. Takže jen taková malá vsuvka. No nic. Ahoj.